Ahoj děcka, vítejte v novém díle našeho pořadu Už vím. A na co se v něm můžete tentokrát těšit? Čekají na nás vaše zajímavé otázky. Kdo je to bohoslovec? Kdo dává víc? Nebo kolik je svatých jmen? Jste připraveni? Tak jdeme na to. A první otázka zní, kdo je to bohoslovec? Děkujeme za tuto otázku. Mohl bych vám na ní odpovědět já, ale protože už nejsem bohoslovec, zeptáme se někoho, kdo je. Našeho bohoslovce z Laškovské farnosti, Dana. Ahoj děcka. Dostal jsem otázku, kdo je bohoslovec? Možná na mě vidíte, že mám kolárek, to většinou nosí kněží. Ale já jako bohoslovec se na toto povolání teprve připravuji. Je to podobné, jako když student medicíny, medic, studuje, aby mohl potom jako lékař zachraňovat a pomáhat lidem. Podobně jako voják, který než nastoupí do služby, tak se na toto povolání připravuje. Prochází různými zkouškami, aby potom mohl být vojákem a pomáhat lidem. Tak i já jako bohoslovec se připravuji na to, abych byl knězem. Abych potom mohl lidem hlásat radostnou zvěst o Ježíši Kristu. Učím se poznávat Ježíše skrze modlitbu, skrze odříkání, také skrze studium a práci na sobě. Je to podobné jako jiná povolání. Ale přece jenom v něčem je to jiné. Bůh si mě povolal k té největší službě. A tou je, abych přiváděl lidi k Bohu. Aby je přiváděl do nebe, přiváděl duše k spasení. A to rozhodně stojí za to. Děkujeme Danovi, že nám tak pěkně vysvětlil, kdo je to bohoslovec a jak velké má poslání. A máme tady druhou otázku. Je k nedělnímu evangeliu. Kdo dává víc? Ano, v evangeliu jsme slyšeli, jak Ježíš pozoroval lidi, kteří dávali do pokladnice peníze. Mnoho boháčů dávalo mnoho. Přišla však také jedna chudá vdova a dala 2 drobné mince. A pán Ježíš nakonec prohlásil, že ona dala nejvíc ze všech. Takže jak to tedy je? Kdo dává víc? Dám vám, děcka, takovou hádanku. Představte si, že jsou 2 spolužáci, Štěpán a Ondřej. Štěpán má dózu plnou bombónů. A 2 lízátka z ní dá kamarádce. Ondřej ten nemá takovou dózu, má jenom 2 lízátka a také obě 2 dá své kamarádce. Tak kdo z chlapců dal víc? Možná mi řeknete, že oba dali stejně. Ale pán Ježíš v evangeliu má trochu jiné počty. Nepočítá, kolik kdo dal, ale kolik to koho stálo. Štěpán, ten si možná ani pořádně nevšimne, že mu něco chybí, má pořád víc než dost. Ale Ondřej dal s těmi 2 lízátky i to, že sám si na nich nepochutná. Ondřej dal tedy mnohem víc. Ano, děcka, některé věci nás opravdu stojí hodně sil, jsou náročné nebo nás dokonce bolí. Ale vždycky si můžeme být jisti, že kdyby nikdo, tak pán Ježíš to vidí a moc si toho váží. A poslední otázka dnešního dílu je od Jonáše. Kolik je svatých jmen? Děkujeme za otázku. Když nám od Jonáše přišla, šel jsem se podívat na webové stránky, kde jsou zaznamenána jména všech svatých, které si církev připomíná. A když jsem je spočítal, našel jsem tam přes 1600 jmen. A to jsou jenom ti svatí, o kterých víme. Ale pak je ještě obrovské množství svědců a světic, které neznáme. Svatí mohou být tvoji předci nebo lidé z našeho okolí, kteří už zemřeli.
oslavnosti všech svatých si je přece všechny společně připomínáme. A kdo je to svatý? Svatý je ten, který už je doma u Pána Ježíše a pomáhá nám svým příkladem, přátelstvím i přímluvou, abychom i my mohli jednou přijít domů do nebe. Svatí jsou takovou propojkou mezi nebem a zemí, mezi Ježíšem a námi. Když jsem byl na pouti u hrobu svatého Antonína v Padově, tak jsem si tam všimnul moc zajímavé sochy. Jeden italský sochař stvárnil poslání svatých tímto způsobem. Svatý Antonín se jednou rukou drží malého Ježíška a druhou nastavuje kolem jdoucím lidem. Za svého života totiž svatí stahovali Ježíše na zem a přibližovali ho lidem. A teď, když jsou v nebi, snaží se nás popotáhnout k Ježíši blíž. A to by bylo, děcka, pro dnešek všechno. Děkujeme vám všem, kteří jste si zakoupili z našeho e-shopu jídelní misky s logem Vlčího doupěte. Díky vaší štědrosti teď můžeme poslat 7000 korun na účet papežských misijních děl a tak podpořit toto dobré misijní dílo. Ať vám všem na přímluvu všech svatých Pán Bůh žehná ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. A teď hurá, konečně se pustím tady do těchto svých dobrot. Ale ne, co pak se to stalo? Nemám rád ty filmové triky.